Dobrý den, zvu tímto všechny návštěvníky dostihu do Slušovic na 6. dubna, kde se uskuteční první prémiový dostihový den v České republice i na Moravě. A ne to, že bude jenom pod záštitou hejtmana Zlínského kraje, ale jeden z hlavních dostihů bude cena týdeníku Jalovec. Milé dámy, nezapomeňte si klobouky.